Ještě před začátkem videa bych vás chtěla upozornit, že mám konečně nové náramky. Odkaz najdete v popisku videa. Ahoj, já jsem Maki a vítám dneska zase u Robloxu. U Raftu s Vendou. Ahoj. Ježišmarja. Prase se z něj stala. Jo. No, jinak, my už jsme odpluvili teda od toho ostrova, co jsme byli vlastně u Vendy a plujeme někam zase dál. Absolutně zase nevím kam, jo. Jakoby, já jsem našel něco v té knížce, když dáš téčko, tak já tam mám jakoby něco Balboa Island nějakej. A tam jsme ještě nebyli, takže... A jo, tady. To máme právě teď momentálně chvíli v plánu, že bychom se tam chtěli teda kouknout, nějaký teda ostrov. Dobře. A uvidíme, co to teda jako, co s tím bude. Co tam vlastně bude, že jo? No jasný, takže plujeme dál, já tady stále rozšiřuji a lama s kozou se nám pasou, to bych taky mohla zalejt. Jo. Takže tam doběhnu a jo. Zaleju. Jo, a já mezi tím teda musím se pochválit. Ano, pojdej. Ne, už jsem udělal věci na ten motor. Ano. S tím kormidlem. Takže ano. V podstatě bychom to teďko mohli teda dát vycraftit, jenom teda trošku problém. Nevím, kam to dáme. Hapalo. Nevadí. To bude trošku možná problém, že vůbec nevím, kam to dáme. Jo, koukám, že mě teda na ten motor, tak mi ještě chybějí 3 metal ingoty, takže to ještě nemám hotový. No, nevadí, ale... Vendo. To se tady to dělá, no. Takže asi tak, ale mám to kormidlo. Maky, kam dáme kormidlo? Někam, kde by se náramně vyjímalo. Kde by se náramně vyjímalo, jo? No, jasný. Počkej, Erkem to teda můžu otáčet, koukám. Tak počkej, takhle, já můžu dát sem? Hele, máme kormidlo. Chceš přímo... Dobře, tak teďka kormidluji. Můžem otáčet takhle... To je hustý! Celý raft můžeš otočit. No, tak jo, tam tou stranou, jak tam máme nejvíc těch sítí, tak tam to otoč, protože já to tady ještě potřebuju. Ne, tak vem si to ty. A já ti budu navigovat, protože já reálně teďko nevím, kudy my máme jít. No, nebo počkej, tím... ještě se to otáčí. Teď to zastav. A jak se zastavuje? Erko. Aha, ještě a kousek doprava. Malinko doprava. Ještě? Stop. To už je moc, to už je moc. Na druhou stranu, máky trošku. Dej to dělám. Oká... Ještě? Šedebleta, teďka je to rovně. To kormidlo. No, tak doleva trošku. Malinko doleva. Teďka jsem to dala doleva. No, stačí. Už to normálně vyrovnej. Tak. Ne. Dobrý. Paráda. A my teďko vlastně můžeme... Jo, je to rovně. My můžeme mít teďko tu... plachtu otočenou právě tím směrem a zároveň Ta-da! Bychom, kdybychom no. si vytvořili právě ten engine, ten motor, tak ano. bychom, já už tam teda dám další, ještě ten metal, tak bychom zároveň teda mohli mít nějakou jakoby snad teda jako pohonou jednotku, která by nám teda mohla pomoct v tom, aby jsme byli rychlejší tím směrem určitým. A nebo si můžeme vytvořit ještě jednu plachtu, která by nám teda taky mohla pomáhat, co myslíš? Jo, a to bychom dali nahoru. Mám jí teda udělat? Jo, můžeš. No to je v podstatě jednoduchý, já už jí mám hotovou. Jaha, tak jdej nahoru. Dobře, úplně nahoru. Teda jestli, no jasný, nevím jestli to bude mít nějaký efekt, ale zkus to pracnout nahoru. Já se spadnu. Jo. Mám to natočené, jaké sešeli to. Tak jsem nekoukal, no. Dobře, no já se jdu podívat tady do sítí. Sem, hele, plachta. Krása. A Boží. Nechám jí prostě jen takhle tím směrem přesně jakoby jak je tak rovně, že jo? Jo. A měli bychom být teda teď momentální chvíli teda rychlejší, což je celkem fajn. No ale děláme samozřejmě ještě teda ten engine. Ale to jsem teď říkal Maki, že já jen doufám v to, že nebude nutný mít nějaký určitý palivo pro ten motor. Protože hele, to ti neřeknu. Jestli jo, tak jsme teda celkem v hajzlu. Ale... To bude fakt dost na prd. Už se to udělá. Cože? Furt se to nechce vypálit. Ale to ti neřeknu. Musíš to hezky poprosit. Nebo Maki, běhej kolem toho dokola. A už nemusíš, tak nic. Já jsem chtěl říct, aby si kolem toho běhala dokola a dělala nějaký pazvuky, jak nějaký indián, víš? Dobře. Je, ne, mě se rozbilo házátko. Wow. Tak
Takhle velký motor jsem teda nečekal. Jo. Čum. A to je jako co za krávu. Jo, asi tak. Okej. No, takže. Nevím co a jak. Vy mi teďka ukazuje, že requires planks, takže potřebuje to plenky. Jestli to pojede na plenky, na dřevo. Máme tam dát? Jo, jde tam. Jo, dal jsem tam maximum. Ještě to furt nejde. Ač už na to, to má právě to jako, jak ten, jak... No, Mlane, víš co? Jo, a jo, hustý. Tady můžeš měnit potom směr. A tady to zapínáš. Hele, hele! Ujíždí ti tam... To už asi nemá cenu. Propásnul si barel. Nevadí. Jak nevadí? Máme málo surovin. Proč mi přijde, že to je strašně pomalý? Jo, před náma je ten ostrov. Nepřijde, že je hrozně pomalý? Je. Přijde se v podstatě... to musí rozjet. Nebo to má prostě pomalej chod. Jako to takový celkem na prd. Vendo, tamhle před náma ostrov. Jestli ho chceš. Chceš na něj? Já nevím. A tamhle něco, taková ta... Co je... Jo, ta bárka. Jo. Chceš na ten ostrov nebo ne? Ne. Tak jo, tak kašlem na něj. Ale... Jo, já jsem spadnul dolů. A trošičku problém je to, že se mi nahoře vybila baterka, takže já musím rychle udělat novou. Což je jednoduchý, protože už mám další. Těch věcí mám fakt hodně. U sebe. Buď rad, pak bude zase krize a budem říkat, že nemáme nic. Jo no, hele Maki, proč jedeme doprava celou dobu? Já nevím. Asi to kormidlo je nějak hlubě nastavené. Dáš ho prosím tě doleva? Jde rovně. Já nevím, proč to takhle to... Ale víš to, že ho musíš dát zase rovně. Vím. Dělej, otoč to. A nebo bych se kouknout nahoru. Aby jsme byli směrem přesně... Maki, koukni na tam horu. Ježiš, jo, jdu nahoru, boha. Kreténa. Cože? Trochu ještě doleva. No, nejdřív tam musíme... Dobrý, stůj. Počkej, takhle? No, ono to je přímo za tím ostrovem. No. Takže ho oběť. Já to budu směřovat teda takhle, ještě kousek. A teď bychom měli teda jet rovně teda. Jo, jedeš rovně a ono je to nalevo od nás. Teď je to nalevo, jo? Kousek je to nalevo. Jo, jasně. Takže to spíš musím jeřít v oběd a pak to teprve přeřídit. Mám to vypnout? Jo, vypni to určitě. Jenom říkám, že proč nás to stále jako trošičku táhne jako doprava, já nechápu proč. Nemáš doprava nějak? Jsou obě dvě stejně? Jsou stejně. To je vítr, nebo já nevím. No jako to je jediné, co mě napadá. Takový zvláštní, no nevím. Tak já teda mám trošičku teda doprava, teda doleva, sorry. Dobře. A budu tajně doufat v to, že to teda bude v pohodě. Jestli teda v pohodě nebude, tak... Jsme v háji. Jo. Chápu. Jo, teď je to přesně rovně. No a za nějakých 1000 metrů asi jsme zpátky, viď Maki? Jo, jdem se vyspat. Vendo. Ou. Vidíš to taky? No ne, ne. Co to je? Já nevím, ale je to obří. Jinak lidi, už jsme to vyřešili. Jsme rychlejší, máme dva. Dva motory. Motory? Jo. A už to jde i rovně, ale tohle je hustý, tamhle ten barel chci. To mám takovej blbej dojem, je, že právě, že tohoto je maký ostrov s medvědem. Zůstávám na ostrově. Zůstávám no, ne na ostrově. Na ostrově, tak jo. Ne, zůstávám na voru. Ne, ale tohoto bude mega hustý, ty kráso. Jo, jo. Ten bude hodně velký. Tak se jdeme najíst. 500 metrů ještě od něj jsme a on už takhle vidět. No vidíš.
Já se najím, uklidím tady věci. Ale co chci říct taky, že určitě na něm bude strašný množství věcí, jakože dřevo a takhle. No tak si připrav sekírku. Já ji mám. Tak super. A hlavně, no, budeme muset najít hlavně i to zase, tu rybu, aby jsme mohli třeba potom odchytávat nějakou tu zvěř. Jo, pravda, no tak to je taky tvoje parketa. Sakra. Mě předtím vybouchlo. Sakra. No, to pak nějak vyřešíme. Hele, už tady vidím pomalu ale jistě nějaký břehy, ale zatím to teda jenom celá jedna velká skála, tak jak se tam dostanem? Hele, kouknem, když tak to obeplujem a uvidíme třeba z druhé strany, to bude nějak lepší. A jo. Vidíš to? Hele, tak zkus, třeba tam budeme zase moc nějaká, jakoby někam zajet. Zajet, jo? No, jasný. Ne, tam byly troje listí. Hele. Mně přijde, že ty naše zvířata hladové, maky. Voda. Staráš se o ně vůbec? Já? Čuč na ně. Za to já nemůžu. Jasně. Jo, počkej, měli bychom asi vypnout motory. Vypnout motor. A vypnout motor. Dobrý, hele, jsme teda tady někde. Wow. No. Nevím, jsou takový smutný. Právě. Lidi, když tak nám napište do komentářů, co máme dělat pro to, aby nebyli smutný. Je to takový jako utrápený, nevíme, co jim je. To třeba fakt mají žízeň. Ty to máš vědět o těch zvířatech, ne já? Já? No, ale kdo je chtěl? Oba. Ne, nejde to. Nedrží. Miminko malý. Hele, možná třeba potřebují víc trávy, co ty víš? Myslíš? Třeba jo. Nebo jim je vedro. A to asi kravina. Když možná právě, no, tak budeme muset sehnat nějakou teda tu trávu, ale to asi, ty krása, ten ostrov je fakt šíleně velký. Tak si to najdi ven dopak. Najdem to pak a my se hlavně teďko lidi asi budeme muset teďko dostat na ten ostrov. Tady můžeme zahnout. Jo, počkej. Zahni. Tak, Erko, otoč to. Koukej, tady můžeme vejít dovnitř, podle mě. A vejdem se tam? No, jako asi se nevejdem, budu muset plavat, ale... Tady tudy asi teda budem... Tak nějak zakotvíme a zkusíme nějak vyřešit ty zvířata, co ty na to. No, to bychom měli, no. Tak jo. A nějak jsem to teda moc nenašel teda na internetu, jenom viděl, něco tam bylo v tom stylu, jako že by měla být snad jak to ne, že zalesněná plocha. Hele, ale jsou v pohodě. Jo, můj jenom byl najedený. Okej, okay, tak to jdem ještě zalej. Jo, zalejem to a... Hele, nechceš pak udělat tyhle ten při... Ne, ono je strašně debilní, jak to furt musíš líst nahor. Jo. Jo. Je tam. Dobrý. Sorry. Je to hotový. Tak jdeme. Hele, tak pak toho uděláme víc. Učo. Mezi tím. Jo, dostali jsme se někam sem, dál už nemůžeme, takže... jdem plavat. Ano. Hlavně nezapomeňme, kde jsme zaparkovali. No, to bude možná trošku těžší. Ne, to bude dobrý. Ale jako jsem hlavně zvědavý, jestli se vůbec teda dostaneme nahoru, ale myslím si, že asi jo. Jo, tady. To bude v pohodě. Hele, tam je nějaká cedula. Koukám. Medvěd. Jo, já to říkal. Bear, watch out for bears. Oh, wild berries. Super. Tady jsou taky no. Hele, já bych šel asi nahoru. Co ty na to? Proč nahoru? No, protože jediná možnost, kam můžeme jít. Ano. Tak. A neměli bychom možná jít chrápat? Jo. No. Zbytečný, jdeme dál. A zase houby ale uvidíme. Hele, jak kudy ale půjdem? Počkej, tady něco, tady nějaká cedule. A nevychází jenom v noci? Nevím.
Relay Station 2, Ranger Station, Relay Station 4, Relay Station 6. Já tady mám taky. Hele, kam jsi šla? Na druhou stranu. Kam? Jo, to mám taky, to Relay Station 4, 6. Pojď za mnou, tady má být nějaká Ranger Station, že by to možná mohl tam být nějaká zbraň třeba. No já nesnáším, on i když běhá, tak chodí pomalu. Chápu, ale slyším tam nějaký cinkání. Já furt taky. Jak kdyby někdo myslela jsem to, že to je jakoby v té hudbě, jak prostě asi jak na koloběžce. Jo. No, nebo na kole. No, nebo na kole. Na koloběžce. Ale uvidíme, co bude nahoře, teda já jsem teda hodně zvědavý. A cítím to na pravý straně. Medvěd! Tak fakt? Jo, už jde po mně. Tak, zabíjej ho. Zdrhám! Marky, zabíjej ho, nenech mě tady. Kde? No, nevím, za tebou. Ještě jsem se ani jednou netrefil, jo, dvakrát. Já se trefuju furt. Ho dáme. Jo! A je tady jenom jeden? Doufej. A teďka celá familie! A hele. Máš hlavu? Jo. Jo. Teď jsem medvěd já. Podle mě, jak je noc, tak vylez. Asi jo. Je, tady někdo umřel. Ludinko. Henry's stuff keep out. Henryho věci, prej. Ale co je zase dobrý, máme no. Z toho medvěda kůži. A kůži můžeme použít na potom věci na sebe, jako brnění a takhle. Jo, jasně. Ježiš, ta hlava mě úplně deprimuje. Proč? Tak mám si ji nasadit já a uvidíš, jaký to je. Ne. Dobře, já už jdám dolů. Ale tady něco, jaká pevnost. Samý modro. Chcanky? Hustý. Vidíš to? Žlutá voda. My musíme přes to přeskočit. Takže, Maki... Umíral jsi? No, když se toho dotkneš, tak... Tak se to potápí. No, hlavně budeš umírat. Prostě parkour, no. Tak to chcípnu. Dobrý, jsem tam. To je kvůli zvířatům. Ale moc si to neubere. Ty bogo, dobře já. No, paráda. Takhle, dnešním ještě videíku bych právě zkontroloval možná tady tohoto Ranger Station. A pak bychom třeba zbytek mohli ukázat třeba pak u mě, viď? No jasný. Nemehlo. Tak já nevidím cestu. Mohly by tam být postele, ať nemusí chodit, ale... Právě, to by bylo super, kdyby tady byli. Bylo by to fajn, no. A tudy... Šmara, kdo to stavil, nějaký dement. Tak, hele, co tady máme, nějaký? Postel? Ne. A můžu si lehnout? Ne. No postele tu jsou, ale lehnout si nemůžeš, no. No. Co to je? Notes. Nějaký note jsem zase získal. Ne. You one relay station active. My máme... Jedna ze tří. Takže musíme zapnout ještě dvě. Jo, abychom mohli nahodit něco. Nebo toho to je relay station? Jo, tamhle je totiž jedna další. Počkej, tohle to nebude ranger. Tohle to bude ta relay. No, tamhle je další. My? A tamhle je další. No. No tak to máme teda určitě na 100% příště co dělat teda. No to teda. Musíme se dostat k těm dalším a musíme aktivovat teda dvě a nevíme, co se teda pak stane. Ještě se jenom kouknu, tamto téčko, získal jsem nějaký note. No, já jsem ho vzala. No. Je tříběrsky mám u sebe. Ale nic tu není. Možná třeba díky tomu, co tady teďko najdem, tak třeba získáme nějaký další zase poznatky nebo něco a budeme moct jít zase někam jinam. Oh. Ještě skáčeš nahoru? A nemůžu? Můžeš. Ale ono to funguje. No právě, když jsme to zapli. No právě, ale divím se, že i tak jakože to funguje. Jo, jakože... Proč to vlastně funguje, veď? Je bedna. Jo? Co to tam bylo? Počkej. No jaký dobrý metal věc? A Vingo. OK. OK lidi, tady to asi ukončíme. V příštím díle se teda zkusíme dostat na tamhle ty dvě zbylý věže a
to děláš ty? Ty šmykám, dej mi kůži. A ty jsi blbej. A no snad se tam dostaneme a žádnej medvěd už tady nebude. Třeba jo. A třeba jo. Ok, lidi, tak se mějte krásně a uvidím se vašeho videjka, takže se mějte krásně. Proč vždycky říkám dvakrát to krásně? No to je jedno, mějte se krásně a čus.